Dámy a pánové, vítám vás zpátky v naší série na hru Assassin's Creed 3. Jak jsem říkal, dáme si trošku relaxíček, pokud to půjde, ve smyslu úkoly pro usedlost, ale dokud jsme ještě venku, dokud ještě nejsme Connor, tak si něco přečteme, opakovat misi. Zbláznil se? Proč bych to dělal? Ježišmarja, to je e-mailu Desmonda, měl by si to asi promazat trošku. Juno je trošku krapet. Mad. Zamyšlení nad vámi. Vy ubohé jednoduché věci. O krok vzdálené od zvířat. Já jsem si myslel, že je to 0. O krok vzdálené. O žádný krok. O žádný. Vy jste zvířata. My jsme měli smysl. Ten 6. To je takový hovno. Byli jsme transcendentní. Vy jste pretendenti. Kurva, Juno. Vy potlačujete. Vaše triky jsou lži. Ekonomika, filozofie, literatura, láska. Všechno se zrodilo ze zoufalství. Popíráte to, co jste. Zvířata, která rýjí, která hodují, která šoustají, která zabíjejí, nenávidí. To mě napadne, když na vás pomyslím. William. 8. prosince 2012, už se blížíme, hoj. Já vím, že si myslíš, že je nebezpečné, abych se na vlastní pěst vydával do Egypta. No máš nejspíš pravdu. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby tam Cross už byl. Oni tyhle věci všude zamykají. Ale nemáme moc na vybranou. Pokud máme šanci zmocnit se posledního zdroje energie, musíme toho využít. Slibuji, že budu opatrný. S těmihle parchanty jsem bojoval dřív, než ses narodil. Doslova. Tak já ti to věřím. Odešli. Juno, už mě začínáš trošku srát, jo. Jako za začátku to bylo vtipný, za začátku to bylo fajn, jako vidět, že seš tady jako s náma, jo, a že jako doufal jsem, že nade mnou tak nějak držíš ochranou ruku. Ale už mě sereš. Ti, kterým říkáš Minerva a Tinia, zavolali tě sem. A pak odešli. Nepřijde ti to zvláštní? Že by si prošli tím vším a pak prostě zmizeli? Kdysi tu existovaly disky. Hodila jsem je do propasti, když jsem ještě mohla. Myslím, že byly určeny pro tebe. Byly plné lží. Ty takové věci nepotřebuješ. Já sama tě povedu. Ty mi nevěříš. Jsem nepřítel. Vybídla jsem tě, abys zabil zrádce. Ale kdybys to neudělal, zemřel bys. A svět s tebou. Nenávidím tě, ale zachráníš nás. A tak ti nabízím svou pomoc. Dovedu tě ke spáse. Donutila jsem tě, abys zabil zrádce. OK, ale ten zrádce byl hot. OK, to je pás. Prostě jakmile jsou hot, tak můžou cokoliv. Omlouvám se, brzy tady budou. Lapili mě do pasti v tomhle zatraceném muzeu. Měl jsem být opatrnější, je mi to líto, synku. Neměl jsem se na tebe tak obořit. Nikdy ses o nic z tohohle neprosil a já měl být chápavější. Doufám, že mi dokážeš odpustit. Mám tě rád. No, dostal jsem tě ven, takže to by ti mělo sloužit jako tvoje odpověď. Já si s váma nechci povídat a ani ty zdroje sem nechci dávat, to mě obtěžuje, jdeme za Connorem. To je větší zábava. Home stretch, Desmond. I can feel it. Já taky. Je 11. prosince. Možná 12. Za chvíli konec světa. Their hold on this land weakening by the day. But the Templars only seem to grow stronger. Though fewer in number, the threat they pose appears undiminished. Making matters worse, Washington chose to spare the life of Charles Lee. I am told he has taken refuge inside Fort George, and so my days are spent searching for a way to breach its walls. Of my father, there is no trace, and I am glad of it.
If I can be rid of Lee, there may still be a chance for reconciliation. And through it, peace. Connor, he's asking for you. Hello, Connor. Come now. Your sadness won't sustain me any more than that fool woman's soups and potions. Tell me of your latest exploits. Charles Lee has been exposed, and the Patriots finally rid of him. They march now to secure the remaining cities that this country might finally be free. Then you have won. The land and your people are safe. Yet you seem troubled. Washington spared Lee's life. So long as he lives, all are in danger. The same is true for your father. When you first came to me, you understood what had to be done, swore you'd see it through. If not for the Brotherhood, for your people, and all those threatened by the Templars. But with Lee gone, my father might... Listen to me. You have not come this far to throw it all away over misplaced sentiment. Both men must die. Achilles. There is nothing more to discuss. Connor, I came as soon as I could. Tell me you bring good news. The Comte de Grasse said yes. You need only join his fleet in Chesapeake Bay and they will serve as required. But what exactly is it you intend? It's better that I show you. Charles Lee may have been dismissed, but it does not mean we are safe. But the commander? The commander underestimates the threat, and no more time can be wasted trying to convince him otherwise. I must do this on my own. Do what exactly? Kill Charles Lee. He hides within Fort George, which is itself surrounded by a militarized district. I cannot hope to infiltrate it directly, so I will go under instead. Incroyable. The tunnels leading to the fort have been filled in. While I secure the Admiral's ships, I need you to clear them for me. And the ships? When signaled, they will bombard the fort. Breaching its walls and creating a distraction, I see. In the chaos, I will slip inside, find Charles Lee, and silence him forever. Přišel nový e-mail, teď jsem si doslova všechny přečet, neser mě. No, vypadá to, že tady někdo potřebuje moji pomoc. Já jsem se trefil. Ježišmarja, to je tahleta, ona rodí. Čau. Sežeňte mi doktora, teď už jsem ho sehnal, ne? Že jo. Prudence, are you all right? What are you doing out here in the woods? Thank goodness! The baby's coming! We need Tak to ho get you pust? to Dr. White. No! I can't move! Take my horse! Bring him here! Go! Kurva. Rodící ženský jsou nasraný. Jsou šílený. To je to z toho, co jsem chtěl říct. Já jsem chtěl říct mét a pak jsem se nemohl rozhodnout pro správný překlad. Doktore! Čau, jak to jde? Nevím, ten koníček už nemůže. Doktor má bydlet tady, kde? Kde se fláká ten opičák? Dr. White, come with me now. What's wrong? Prudence is in labor in the forest. In the forest?
What in bloody hell is she doing out there? Já nevím, představil bych si, že asi něco sbírá. Třeba houby. We need to get Warren. Now? Yes! Proto na to je tolik času. A nemám jako sehnat třeba i ostatní. Warrene? Manželka tě rodí, pojď se mnou. Si děláš prdel, že jo? To nemyslíš vážně. Over here. What's the trouble? Where is she? Tell me how she seemed to you. In great pain. She could not move herself. Was she pale? Was there blood? Not that I saw. Might be we have some time. We must hurry. To píč, no. Tak, Warrene, ty se tam asi zrovna nedostaneš. A ne, už se tam staknul. No dobře, no tak doktor se tam nedostane, ale ten je takovej, ježišmarja, ten je vedlejší přece. Ještě se blízko svých spojenců, ale spojenci se nedrží blízko mě, to je ten oni se zastavili. Pro jistotu. Warrene, hlavně, že máš koně do prdele. A doktor na to, že je ožrala, tak má docela výdrž teda. Už jsem tady, jsme tady všichni. Neuvěřitelný. Proto jsem musel She all right, spěchat. Doctor? No, she's not all right. She's having a baby, and here, by the looks of it. Mám ještě něco dělat, já totiž nechci. Yes. Looks to be in fine health as well. Has a good set of lungs on him. No, I don't mean to rush you, but we need to get both you and... Does he have a name yet? Hunter. No, narodil se v lese, to nebude moc Hunter, to vypadá spíš jako Prey. Doktor dokáže vyrobit léky, neuvěřitelný. Samozřejmě, že tady ještě něco mám. Já jsem totiž viděl misi někde v tom, v pohraničí, vole, nebo jak se tomu tady říká. To si myslím, že už by mohl být Davos. Bigos Davos. Který teda nevím, co dělá, ale je velký. Lance? Lance, Dance? Co pro tebe můžu dělat, kamaráde? I don't mean to be a bother, but I wanted to ask you something. When my cart went up in flames, I lost most of my tools. I've got some spares back at my shop in Boston, but as you know, I'm not really welcome around there. I thought if it wasn't too much trouble, you could help me retrieve them? What would you have me do? Watch my back while I gather them. Meet me in Boston at my old shop. Upřímně by bylo jednodušší, kdybych proto šel sám, jo, že kdybys mi řekl, co potřebuješ, abych proto přišel a bylo by to. Já už jsem v 11. sekvenci vlastně, že jo? Mě teď tak jako napadá. Ty vole. To bude za chvíli hotový všechno. Tak všichni už se určitě těšíme na Edwarda.
na pirátský popěvky a na lodní bitvy. A předtím je ještě dlouhá cesta, jo, takže tady máme ještě tyrany George Washingtona, nevím jak je dlouhá, a Liberations, nevím jak je to dlouhý. A rozhodně hned potom nebudu zapínat Black Flag. Bude chtít zase něčím proložit. Nevím sice ještě čím. Ono se něco najde, jako kdybych těch her měl snad málo, nebo co. Medvěd do píči. On se tady prostě objevil, přímo přede mnou. Divoký medvěd. Nějaký potíže tady. A míci skurvený klasicky. Nějaký problém, pánové? Co to bylo? Jeden furt žije, Conore. Get back, or put a ball through his temple. Tak jo. On vystřelil z ruky. On neměl ani tu zbraň, kurva. Conore. Are you hurt? Nothing that won't mend. Thank you, stranger. What were they doing? This lot was dragging me through the countryside, trying to make an example of a deserter. Sorry now, who are you? Connor. A deserter, you say? Don't much agree with the fight, and I love this country. So there you have it. The name's David Walston. My friends call me Big Dave. Might I ask where you live so I could repay the debt when I'm able? It might take us a while. Us smithies don't earn much coin these days. Our community is not far from here, and we certainly could use the services of a smith. Would you consider plying your trade there? Well, would make repaying you a spot easier? Huh, I just might. Hřebíky, můžu si postavit dům. Connor, good to see you. Lance Wans Dance. Jdeme zatočit s nějakýma rudokabátníkama. Once again. Trying to avoid eye contact with my old neighbors. So far, so good. Not so worried now you're here. Pohodě, bráško. How are you doing otherwise? Oh, all right, I suppose. Things never really go as planned, but that's life. Really? How do you mean? You know, you make a plan and it all goes awry and nothing gets better. Only slightly different. Sounds like you have had a string of misfortune. It will pass. Tak ne. What are you doing here? Sweeping my steps, if it please you. Since when are these your steps? Since I bought them 3 weeks ago. From who? The owner, via his apprentice. Owner shipped off out of town. What's it to you? I am the owner. Not anymore, mate. Sorry. Better sort things out with your apprentice. He's Cockot. on at the pub over there, but I'm sure you already knew that. Patrick. Patrick O'Hara, samozřejmě, vole. Jak jinak by to pojmenoval? Patrick, what gave you the right to sell my shop? Well, you were run out of town. I thought you'd never come back, so I sold it all. The shop, the tools. It's rough luck.
Až na to, že moc irsky nezní. It's been great chatting, but I must be off. Have a nice life. Vůbec. What rot! Tools are a woodworker's lifeblood. He'd never sell them. I bet he's got them stashed somewhere. Then we follow him. Teď jak se jako blížíme tomu konci, tak jsem takovej, nechci říct sentimentální, jo, ale tak nějak přehodnocuju všechno to zlý, co jsem O'Connorovi kdy řekl. Nebo je to teď prostě tím, že je fakt jako, že už se umoudřil a že už to není takový horkokrvnej kokot jako na začátku. Ježiš, pardon, co to kurva bylo. Jsem se udusil na vzduchu, málem. Teda takhle. Je to furt horkokrvnej kokot. Jo, to o tom žádná. Jebe ti? Já jsem se... Sorry. Já jsem se chtěl jenom schovat a oni po mně začnou tady... Tadyhle je to asi rudý území, protože... Tadyhle už zasne. To je hovno. Dělej, Patriku. Ty vole, on jde... Ty píčo, on jde nejpomalejc, co je, vole, možný, fyzicky, psychicky, reálně pomalejc to nejde. Já tak nesnáším tyhle mise. Sledování, doprovázení, odposlouchávání. A ve 4 toho je ještě víc. Ve 4 Black Flagu je toho ještě víc. Perfektní. Moje nyní. Well, that's something at least. Thank you. I still can't believe he sold my shop. To je parchant. See you back at the homestead. Konvoj. Něco v New Yorku? Ale něco s tím Achillem, jako. To mě zajímá nejvíc asi. Protože tam je pro něj asi 5 questů, já mám 1 hotovej. Tady nic. Tadyhle je nějaká forta, ale to už mám, já mám obě, to vypadá. A jo. No tak, budeme domů. Počkej, kde bydlím? Tady. Kámo, pro tebe mám všechen čas na světě. Is it coming, Big Dave? You make any progress on the knife? I would like to give it to Miriam soon. The steel Norris smelted is something else. I've rarely seen such fine metal. The trouble is my old tools aren't hard enough to work at. The ones I need aren't hard to find. A shop or two in New York sell them at a good price. I'd do it myself, but with the regulars after my head, I'll stay here safe and sound if I can. I have matters to attend to in New York. I will see to it the next time I journey there. Sounds good. Jsme to nemohl říct dřív? Nemohl, protože jsi to nevěděl.
Ty jsi nevěděl, že máš nářadí no ty tam nemáš nářadí, já ho musím koupit. Já ho musím koupit! No. To je investování. Tak jo. To je nějaký nejbližší obchod. Tady. Ne, počkej. Tady. Ty pičo, já dneska dělám jenom fast travel. Nic jinýho neexistuje. Miau. Koupit. Tohle? Ano. Ale myslím si, že zrovna tohle mě úplně nezrujnuje, jo. Za 50 liber. Kladivo sice za 50 liber, to už je, vole, velká cena. Děkuju. Captain's on a warpath for that deserter. What's his name? Big Man or some such Big thing? Man. Big Dave. Did in a whole unit escaping, they say. Dave's in for a rough ride, seems to me. Okay. Dave? Potíže na obzoru. Doufám, že až tam přijdu, tak ho nenajdu naraženýho na kůl. Co to jsme se poznali, vypadá to jako fajn chlápek. Ne to, škrtni si to v té větě. On vypadá jako fajn chlápek. Connor. Doufám, že jsi najednou nevzpomněl, že potřebuješ něco dalšího, ty vole. I have the tools you requested. Excellent. I'll get right to work. Norris has been hanging around pestering me about his knife. I thought you should know I overheard some regulars talking. They are looking for you. I imagine they are. I'll have to face them sometime or another. Ježišmarja, proč mě to táhne přes celou mapu zase? Já se z vás poseru, z vás všech, kurva. Norris, za to všechno může Norris a jeho malej Norris. Co pro tebe můžu udělat? Počkej. Já jsem stuck, step Norrisy. Tak jo, co pro tebe můžu udělat? Nevstoupíš dvakrát do stejné řeky. To je velký moudro. Skoro jako od velkýho Davea. Nechci. What is keeping you? I am nervous. I am certain she will love the blade you made for her. What am I doing? Giving a woman a knife as a gift? It's so stupid. This is something she will appreciate and use. Ugh. I made the stupid thing. I might as well give it to her. Ne, Dave to udělal. A já ti mám jako dělat garde, jo? Doprovoď ten Norris k Miriam. Fuha, Norrisy. Pojď. Tak, už jsme skoro tady, no. Už jsme tady. Hodnej kluk. Hello, Norris. Hello, Connor. I'd love to stay and chat, but I promised Ellen a bale of furs this week, and I'm not even close to making good. I need to get out into the bush right away. 2 hunters are better than 1. I can help if you like. Would you? I'd be much obliged. I bring something for you. Maybe it will help. I really must get moving. I will thank you properly when I get back. Until then...
Meet me at my northernmost hunting blind after you take your first skin. Ulovte vlka. Není problém. Co to tam rozdupali? Čau. No tak. No tak. Ježišmarja. Easy. Mám 3 kůže. Který se evidentně asi nepočítají. Vylez naposled na stromě a rozhlédněte se. Vážně, 3 vlčí kožešiny nestačí? Hele, ať si Ellen zase nevymýšlí, jo? Vlk je velký zvíře. To by úplně v pohodě byl košík kožešin. Jsem tady. A do prdele. To je šaškárna. Už běžím. Možná teda. Ježíš Maria, uvolni se, ženská bláznivá. Dubíči, ten jí dává. No jo, tak nesmíš být tak daleko, kurva. The time for forgiveness has passed. Já nemám nabito. No to se sem nevrátíš. Protože odsud neodejdeš. Přijdeš si sem a obtěžuješ moje sousedy, který jsem si sem pracně natahal. Co to je rychlý zmrt? Já jsem měl pěst vybavenou. Já jsem ho chtěl probodnout, nasekat ho na skurvený kung pao. A timely gift from Norris, it would seem. Indeed. I must make sure to thank him properly. Ja. Dát mu pusu na hlavičku. Na takovou jako jinou hlavičku. Co tu máme dál? To je pěkně daleko, kurva. Co je to tady za scháňku, pánové? A dámo, nějaká lapka? Ne, poslední kapka. Co? To bohda nebude. Konore, do prdele. Vem si zbraň. Cože? Jakože nemám používat zbraň. Ale já je chci zabít. Jako ukončit. Kompletně. Ne. Já. Jakože já je mám fakt zmlátit rukama, ty vole, jo. Lamax. Necháš ty dveře? Víš, jak těžký je vyrobit dveře? Mám tady jenom jednoho řemeslníka, co dělá s dřevem. A 2 dřevorubce teda, no ale... Sladké sny. Ellen and Maria are free of you.
I say so. The people behind me say so. Believe me when I tell you, if I ever see you on this land again, I will end you. Přesně tak. You can have them. Quincent. Thank you, all of you. Nobody has ever stood up for us before. We protect our own, Ellen. This is my home now. I'll find a way to show my gratitude to you all. I promise. V pohodě. Větší brašny na nástroje. Tak jo. Co tady máme dál? Proč to nemůže být blíž u sebe všechno, kurva? Svatba? O můj bože. Ty nebyl. Friend! Norris, what are you doing? She said yes! Miriam? We are getting married! I told you not to touch him, Norris. Is it true? Yes. So now that you've been told, might I have a word? We have much work to do. Of course. What would you have me do? Accompany me to the inn. I have business there. Samozřejmě, že do hospody, otče. Norris is a stickler when it comes to tradition. Miriam knows not where her father is, and they were hopeful that you might act his part at the ceremony. Aww. I am not familiar with colonial wedding customs. It means you will walk with her during the ceremony and give her to Norris as her father would. I would be honored. Wonderful. On to other business. Our weddings are complex beasts and require many hands working together to execute. Okay. We'll need Warren and Prudence to provide food, Ellen to make them appropriate clothes, Big Dave to smith wedding bands, me to conduct the service, and Oliver and Corinne to host a banquet. That is a lot. Jsi posral, ne? Start here. O několik dní později. Všechno se vyřešilo. Perfektní. Mám rád, když se věci vyřeší sami. Tak co? Rozmyslel jsi to? Everything seems to be in order for the big day. It is. Except, I can't find Miriam. I am certain she is making sure all is perfect. I will find her, my friend. Když chybí nevěsta na svatbu, to by mohl být jako problém. Ale taky nemusí, hele, určitě si toho nikdo nevšimne, že tam není. Květiny hozený na zemi? Zrcadlo hozený na zemi, proč by to bylo všechno na zemi? Protože utekla. A už jsem si myslel, že ji někdo unes. To je taky koloniální zvyk uníst nevěstu? Představ si, vole, ve svatebních šatech tady skákat po stromech, vole. Hele, nemůžeš říct ano, vezmu si tě a pak, když... A pak když se celá, vole, vesnice zapojí do přípravy, tak říct ne. Se prostě nedělá. Já si chci jenom promluvit. Why do you run? Zničíš si svatební šaty. Nobody thinks you are one. That's what all this means. To byl útěk teda.
Neříkej mi, že tě předběhla nevěsta, vole. Miriam, tohle jsou všechno věci, které si musíš probrat se svým nastávajícím, jako kdo co bude dělat, OK? Nemůžeš pak prostě jen tak utíct. Tak se problémy neřešej. Ježišmarja. Chudák Achilles. You may kiss your bride. On je chudák na smrtelný posteli, vole, a musí tady svědčit. Dožeňte Miriam, teď je tady. Nazdar, opilci, jak to jde? Hello, Connor. Enjoying yourself? Ani moc I ne. am. OK. It is nice to see everyone together and happy. Look at those two kids. It's a lovely sight. Norris is one of my best friends, and he couldn't have found a better woman. Tak rychle jste se skámošili? Sometimes people are just right for one another. Norris and Miriam are a match made in heaven. Or a match made by Connor. Isn't that right? I only helped Norris muster his courage. The rest came naturally. Hele, Prudence tam vzadu chlastá, jo? Nemá jako náhodou kojit, to mi nejde moc dohromady. And my little brother Joseph tossed him in the river! No, tady je všechno při starém. Connor, we were just recalling our weddings. Spirited events, I take it. Spirited! More like brawls than unions they were. Calling Joe Little is like calling me Big Terry. Boy's a bloody mountain. My younger brother had a blow-up with one of Terry's cousins. A minor disagreement about some lass's dance card. I'll just say Terry's cousins sobered up right quick when it was over. Poor boy. Sitting there sopping wet on a stump while Joseph spun around with the object of his affection. It was good for him. Taught him good things don't come easy. Excuse me, everyone. Thank you. I won't keep you long. I would like to present something to Connor and you all. I once said I'd find a way to show my gratitude for your courageous actions in my defense. And this is what I give you today. This flag is a symbol of our strength and unity. And I would hope you'd all be proud to fly it high above your homes and shops. I'll happily make one for each and every one of you, if you so desire. But this one is for you, Connor. Thank you. To je cirkus. Bude všem lidem poskytovat morální oporu. Dobře. Co z toho plyne pro mě? Ajajaj, ježišmarja, tady toho ještě je. Se poseru. Já už můžu dělat questy pro Achilla, to je dobrý. Uvidíme, co si pro nás připravil staroušek zase. Nebo teď ještě ne, jo. Jelikož Achilles je tak nějak nejblíž, vole, je přímo u fast travelu, tak na toho se podíváme jako posledního. Já už to teď dojedu, vole. Bude to sice trošku delší dneska, no, ale tak to se nedá holt nic dělat. Doktore! Connor, might I have a word? Aj. What do you think of our little plot of land, Doctor? It's quite beautiful. I'm
grateful you found me. But to be truthful, people outside our community still avoid me like the bloody plague. It baffled me for a time, but then a courier delivered this to me. Já neumím číst, přešli mi Before to. you found me, the British had demanded I not treat patriots nor their supporters. I refused, so they set about destroying my business. This tells me their smear campaign is still very much in effect. If things don't change, I may be forced to leave. We need you here. I will do what I can to end this defamation. You might start by finding the courier who brought this to me. He works out of Boston. Got some things I'm supposed to deliver. Your hands only. That's it. Gotta go. Connor. No. Ajajaj, nějaký Briti. Zas ti Briti. Jo, takhle. Nějaká špionáž. Tak toho bohdá nebude. Zapte ho, zastřelte ho, prodejte mu kolena. What is happening? Found this guy skulking around the inn. I pressed him, and it turns out he's looking for a deserter. Goes by the name of Big Dave. Says he's alone. Isn't that right? I'm alone. I swear it. Another one, Connor. Jdu za ním. Gets back to his officers, I'm done for. Co to? Jebe ti, seš kokot? On mi tady srazil ženskou. Já se poseru z těch Britů. Chlapci, musíme rychle ukončit revoluci. Kam zmizel? Byli jste na něj dva? Where is he? Coward kicked me in the gingamabobs. Ging. Threw sand Co in to řekl? Dave's eyes. Well, he's long gone now. Not good, Connor. No. We can expect visitors soon. Zabijeme je. Zavedeme je k ní. Ok, to bylo easy. They'll have to get through us. Connor! Jo, už jsem tady. Jdeme na to. Jdeme jim vyprášit kožichy. We need to be ready. Who is coming? Redcoats. David's to be tried for treason. Executed more than likely. Connor, glad you're here. I want to show you something. Aha. Nějaký tajemství pro mě máš? I've collected these kegs. I might suggest building an ambush in the event we need it. They'll likely outnumber us at least 2 to 1. A já nemám náboje, no, takže to není úplně nejhorší nápad. Srnej! Tak dík. I can hear them coming. Ha, už je vidím. David Walston, turn yourself in and stand before a military tribunal on charges of treason and desertion. Těch je. I don't want any part of this war. Leave me be. Zabil jsem někoho? No, spoustu jsem jich knoknul.
To je všechno, co si pro něj přišlo, nebo... Určitě ne. Určitě přijde ještě jedna dávka, várka. Náboje. Bombár! Dovál! Ty pičo, abych si tak strašně zahrál Warcraft 3. S českým dubbingem samozřejmě, jinak to nemá cenu, jinak se to nehraje ta hra. No re. Did we win? Connor, I'm sorry for bringing this violence on the village. We protect our own. The British will not risk losing more soldiers for one deserter. You are free of it now. For now. Tak jo, Dave by měl být hotovej. Statek se nadále rozrůstá. To rád slyším. Ale rád bych viděl mapu, abych jako věděl, kam mám jít. A vypadá to, že jdu dobře. OK, co máme tady? Lance, Vance, Dance? No, samozřejmě. Tak to povídej. Jsem jedno velký uchu. Nebo přesno. I ordered a package from France, and it's long overdue. I've written a postmaster, and he's yet to respond. I thought you could inquire in person if you had the chance. I will pass by the next time I am there. Pak je tady Achilles. Já nevím, mám si za ním zkusit zajít? Ne. Jdeme. On mě jeden posílal do Bosnu, že jo? Pozdrav pandu. I am here on behalf of Dr. White. It is time the campaign against him came to an end. Who is selling the papers that slander him? Well, you won't find argument from me. Doc Lyle healed my leg good as new. The pamphlets are being distributed by a few paper boys around Boston. Uplaťte Kamelota prodejce novin, kdyby se jako nevěděl. Co bude on? I'll take that if you're giving it. White Death, come for healing, leave in a box. Come for healing, leave in a box. Thanks, mister. It's less than I get for this, though. Is it?
about him? The doctor with a grim touch. It's not much, but very kind of you. Jak jako it's not much. Ale kolik jich musím ještě uplatit, jako neříkám, že mi nějak docházejí peníze, ale nechci to tady rozhazovat, vole. Where's the man printing these pamphlets? No, píčo, konečně. Look, mister, there's a man who pays me to hand these papers out. So long as he's doling the coin, I'll be doing what he asks. Najděte správce. Prasátko. Proběh jsem to tady celý a nic nevidím. Tady je. Zmaťte nebo vyberte. No, upřímně bych ho radši zmátil, jo, ale tak tohle jde taky. Jsme měli. Takže do New Yorku. Není to jednoduchý být správce usedlosti. To se člověk nacestuje. A nikdo mi to nezaplatí. Musím to dělat jenom pro dobrý pocit. I have come to inquire on a package arriving from France on behalf of Lance O'Donnell. Was picked up and signed for by his apprentice a couple of days back, Patrick O'Hara. Patrick O'Hara is Mr. O'Donnell's former apprentice. Would you happen to know where he is? Sure, he's been hanging around the docks the last few days. Should be around the way. Here, take these pages and hide them. Don't let that guy get his hands on them. A jak jako první část? Mám ho zmátit nebo takhle? Můžu ho zmátit? Do prdele. Do prdele. Já to nebyl. Dokaž mi, že jsem to byl já. Dobrý. Díky, Joši. Cením si vaši netečnost. Už mi to furt dává, vole, pěsti. No tak, ponora. Netrapoš. Ach jo. Děkuju. Ještě, že mám tolik kamarádů, kteří jsou ochotní za mě položit život.
Conore, děkuju. Ty pičo. Conore. Ne, co to děláš furt? Já se z tebe poseru už, ty vole. Ježišmarja, chudák se sem nedokáže dostat. A já se pak divím, proč mi nejde pomoct. Vraťte plány Lancelotovi. Co tam kurva do prdele děláš? Hele, mám 2 věci. Zase. I have your plans. What are they for? You got them! This, Connor, is the design for a chair that folds. Genius! You won't regret this. In Ghost? Božínku. Hele, takže to vypadá, že už je máme všechny. Jediný, kdo zbývá... Ne, ještě tady něco musí být. Achilles, jasně, velký Dave, Godfrey, Lance, Warren, Norris, Lyle White, Ellen, Miriam, Timothy, Oliver. Jo, takže ještě něco s doktorem. Sekvence 11. Bitva u Zpřístupnění Achilles 3. část. Hele, já vím, že jsem říkal, že to dneska dojedeme a zbývají mi dohromady 4 questy. Ale píčo, já už nahrávám hodinu. To je hodně naskurvený Assassin's Creed. Takže na tyhle poslední 4 questy se podíváme příště a možná bysme... No počkej, 4. Já nevím, kolik jich můžu dělat u toho, u Achilla, dost možná jenom 1, vole. Takže na ten bychom se podívali na začátku příští epizody, pak bychom šli na velkou bitvu, zabít Charlese Leeho, dost možná i Haythama, to nevím upřímně, jak je. A tohle všechno příště. OK? A do té doby zatím čus.